Občanství a daňová rezidence jsou dva rozdílné pojmy. To znamená, že můžete mít české občanství, ale jste rezidentem například Slovenskej republiky. Daňová rezidence označuje, ve které zemi jste povinen platit daně z celosvětových příjmů. Většinou jde o stát, ve kterém trávíte nejvíce času, nebo tam například pracujete. Pravidla pro získání statutu daňového rezidenta se v jednotlivých zemích mohou lišit. Na druhé straně, občanství můžeme charakterizovat jako trvalý a právní vztah mezi fyzickou osobou a konkrétním státem, ve kterém fyzická osoba žije. Z uvedeného vztahu tak vyplývají určitá práva a povinnosti jak pro fyzickou osobu, tedy občana, tak i pro stát. Práva a povinnosti obou stran stanoví vnitrostátní právo daného státu. Takže pokud si to shrneme, občanství je právní status, který upravuje vaše občanská práva a povinnosti vůči státu. A daňová rezidence naopak určuje, ve které zemi jste považován za rezidenta, tedy kde platíte daně. Sledujte nás, ať vám neuniknou další daňové tipy a informace.